ako tmie. Znáš prosím tě Maxima Habance? To je to nejlepší, ty vole, nejhezčí kluk, ty. To je vůbec křipné. Ne jo. Ne. To radši prdel, to vypadá stejně. Sáhlo do té historie toho spotu, tady se nikdy nic nejezdilo, ale dřív to všichni chtěli, aby se jel jednou závod a uskutečnil se, já myslím, že je to jenom dobře. Bylo to super na jammy, takhle to mám nejradši, když člověk má víc času a nemusí hrotit jízdy nebo tak něco. Sleeping heart away.
jsem Habanecka, naučím mnohé, doufám, už konečně. Když se vzeješ normálně, že jo, přední nohu si dáš na nohu, trošku na televizi dobře podrážilo, zadní nohu špičkou ven, musíš skenit se trošku před sebe a zadní nohu táhnout do zádu.